Tenhle ten bubínek, ten se našlil v 96. roce v jednom antikvariátu s hudebninama a říkal jsem si, že prostě je tady nějaký moc velký ticho, teda v těch sezónách bylo, jo. Takže od těch prvních takových pokusů až po současnou bubenickou sekci, který kluci, který tady dělají obrovský rámus a už jich je třeba 8 nebo 9. Už jenom ta prastará výzdoba toho bubnu, že jo, o něčem svědčí a byl vyloženě kupovaný jenom sem a byl kupovaný proto, aby jsme jako nějakým způsobem hnali ten manšaft tady dopředu a udělali tady nějakou hezkou atmosféru, jak pro hráče, tak pro lidi.